U příležitosti 65. výročí konce války probíhá v Sokolovském zámečku výstava. Muzeum Sokolov přibližuje jak události předcházející vypuknutí válečného konfliktu, tak průběh války ve světě i v regionu. Při Vernisáži byla na nádvoří přítomna dobová vojenská technika. Zazněla státní hymna a čestná salva za oběti světového konfliktu. Na výstavě jsou chronologicky připomenuty události let 1938 až 1945. Z pohledu celosvětového, československého i místního. Informace jsou na panelech a jsou doplněné trojrozměrnými sbírkovými předměty. Můžete si tak prohlédnout například fotografii Sokolovského rodáka Teodora Švarce v uniformě britského letectva se svými rodiči. Místní důsledky války dokresluje plánek ženského koncentračního tábora ve Svatavě. Události ze září 1939 přibližuje náznaková ukázka četnické stanice v Habartově se zavražděným praporčíkem Janem Koukolem. Návštěvníci získají informace o tzv. hnědém puči. Ten propukl po Hitlerově projevu v Norimberku, který byl vnímán jako signál k obsazení Sudet. V něm obvinil Čechy, že tyranizují Němce v pohraničí. Ve vitrínách jsou k vidění vyznamenání válečné německé kříže, odznaky NSDAP, československé vojenské řády i medaile. Také makety tanků, německý Tiger a britský tank Matilda, využívaný v severní Africe. Okolnosti válečného období doplňuje ukázka z zařízení na ilegální tisk nebo mapa Sokolova. Zajímavé titulky přinášejí československé dobové tiskoviny. Jako pozvánka k proskoumávání regionu mohou posloužit infotabule o pomnících na Sokolovsku. Výstava potrvá do 29. srpna.